V dnešní reportáži Ekonomiky Plus se vrátíme do doby, kdy obchodní zástupci nosili fialová saka. Během uplynulých 20 let se profese obchodních zástupců radikálně proměnila. Volnost let 90. vystřídala technologická svázanost 21. století. Navíc se stále častěji diskutuje o tom, jaká je vůbec v současnosti role obchodního zástupce a jestli jsou vlastně potřeba. Takhle vypadaly naše rána, když jsme si nosili mobilní kancelář sebou domů a do auta. Byla potřeba vždycky ty materiály, co vám krásně hodí do kufru. A v době papíru a desek si zbytek odníst dovnitř. Takže ty zákazníky, mapy, protože neexistovaly navigace, takže atlasy. Je pravda, že v té době byly malinko jiný auta, ale to je vývoj. Jan Věžník během 20 let vyměnil nejen červené sako za padnoucí oblek, ale funkci obchodního zástupce za manažera pro klíčové zákazníky. V těch 90. letech to velký polen oraný, všichni jsme začínali bez velkých zkušeností. Určitě jsme měli spoustu volnosti, dostali jsme vždycky regiony, poměrně veliký, nikdo vás ve svým podstatě doslova nehlídal. Byla tady obrovská poptávka po těch výrobcích, společnosti vykazovaly dvouciferné růsty, měli i ve svých plánech naplánované nějaké investice do vstupu na trh, takže jakékoliv nápady byly odsouhlasovány velmi rychle, investovalo se do klientů, do distribuce, do propagačních akcí, do podpory prodeje. Všechno se dělo tak živelně, bych řekl, nekoncepčně. Nebyl tady žádný zahraniční kapitál, v podstatě to byly všechno Češi, kteří začínali podnikat, tak to všechno bylo založené opravdu na nějaký důvěře, na až ne tak velké zkušenostech a na šikovnosti těch lidí, kdy jste používal různé podpůrné prostředky, nějaký vzorečky, motivoval jste k nákupu i za hloupou propisku, vám udělali pomalu, co vám na očích viděli. V té první fázi skutečně nebylo nutné, aby ten člověk disponoval nějakými velkými obchodními dovednostmi. Skutečně se najímali lidé, kteří byli komunikativní, měli chuť do té práce. Během jednoho dne po tom náboru se jim změnil život, dostali klíče od zahraničního vozu, najednou měli plat, který jim dovoloval lepší životní standard a ti lidé byli velmi lojální a projevalo se to tím, že za tu firmu dýchali. V těch 90. letech jste měli motivaci za prodeje, jezdili jste na nějaké zájezdy, měli jste slíbené benefity, byla to prostě týmová práce, každý znal každýho a i to vaše vedení se samo o sobě učilo. Díky velkému přílivu, takřka neomezenému různých prodejních vzorků, výrobků nebo propagačního materiálu se prodejcům dostávalo v té době do rukou spoustu zajímavého zboží, které se dalo i vyměnit s jinými prodejci z jiných společností. A ten výměnný obchod začal bujet. Bylo to něco typického pro obchodního zástupce té doby. V tomto období firmy začaly více hlídat své náklady. Začaly skutečně šetřit. Začaly omezovat prodejcům limity na soukromé kilometry, začali omezovat budžety na propagační akce. Byly určitě kladeny větší nároky na efektivitu, už se plánovaly trasy rozumně, aby nebyly dlouhé přejezdy. Ty výsledky byly samozřejmě furt na prvním místě, ale už k tomu se nabalovala taková ta kreativita těch lidí. Muselo to být jenom na dobrých vztahách, už se sledovala i to vystavení těch výrobků. V roce 96, zhruba 97, začaly vstupovat masivněji na český trh zahraniční řetězce. A pro život prodejce to přineslo určitou nutnost určité profesionalizace jeho práce. Firmy začaly školit a vést své obchodní zástupce k tomu, aby dodržovali nějakých třeba 7-8 kroků té obchodní návštěvy a začalo se to kontrolovat v tom terénu. Příchod supermarketů na trh zamíchal s náplní práce obchodních zástupců a zúžil jim prostor k vyjednávání. Vy jste nemohl prodat v tom řetězci, co jste chtěl. To už někdo na centrále domluvil ten daný sortiment. Vy jste se vlastně tu danou chvíli staral o to, aby tam byl dostatečný zásobě.
obchodní zástupci museli začít přemýšlet víc strategicky o tom svém regionu. Už nestačilo plošně objíždět ty jednotlivé zákazníky, ale bylo nutné ty prodejní aktivity cílit na konkrétní prodejny a konkrétní řetězce. Najednou musel začít spolupracovat a taky poslouchat určitém smyslu své kolegy na centrále, kteří měli na starosti umístění zboží v regále. Musel respektovat pravidla pro propagaci výrobků, musel respektovat určitou cenovou strategii. Tuto dobu si velmi dobře pamatuje i Mirka Plívová, která se mezi regály se zbožím pohybuje téměř 20 let. Od roku 96-98 začaly vlastně vznikat pozice reasels manažerů a trenérů, který vlastně se o ty obchodňáky začaly starat. Ti obchodní zástupci se začali vzdělávat ve věcech, o kterých předtím třeba jenom slyšeli. Začali chodit na kurzy vyjednávací dovedností, prezentační dovedností, strategického prodeje. Firmy v honbě za maximální efektivitou začaly využívat i technických prostředků, které byly v té době k dispozici. Tak se dostávali obchodním zástupcům do aut určité čipy, GPS moduly, které začaly sledovat jejich pohyb. A na centrále manažeři obchodních oddělení začali vyhodnocovat, jestli opravdu ten způsob pokrývání daného teritoria je nejlepší. Od dřívějších dob, kde obchodní zástupci používali karty zákazníků, měli spoustu papíru a v podstatě veškerou tu činnost dělali ručně, papírově, tak teď často mají PDAčka, teď už jsou obchodní zástupci s prodejnama propojený mailově, vlastně i s firmou, s logistikou, propojený mailově online. V rámci vzdělávání obchodních zástupců už nestačí udělat jednu, dvě nahodilé aktivity, nahodilá školení ročně, ale skutečně se vytváří celé dlouhodobé vzdělávací cykly. Vždycky se začíná diagnostikou, vždycky se začíná tím zjištěním toho současného stavu, kde ti obchodní zástupci jsou, kde je ten obchodní tým. A teprve potom vlastně ta firma vstupuje do nějakého vzdělávacího cyklu, do nějakých školení. Nicméně to izolované školení taky není všemocné. Je potřeba ho podpořit nějakými následnými aktivitami. A dneska se ukazuje, že tou následnou aktivitou, která je nejefektivnější, je individuální koučování těch obchodních zástupců. V dnešní době, kdy obchodní řetězce, které ovládají hlavní distribuční prostor v České republice, není zcela jasné pro obchodní společnosti, zda role obchodních zástupců je v tomto prostoru stále tak důležitá. Spousta firm o tom skutečně takhle uvažuje a realizuje to, že nahrazuje vlastně obchodní zástupce různýma outsourcovanýma firmama a obchodňákama od nich. Ty najatí obchodní zástupci, který tam třeba pracují jenom na nějaký čas, nikdy nezískají jakoby takovou tu lojalitu k té firmě, k té značce. Řada věcí, kterou ten obchodní zástupce dříve dělal, se přesunula na jiné lidi. Například doplňování zboží se přesunulo na merchandisery, starost o klíčové zákazníky se přesunula na manažery klíčových zákazníků. U menších prodejen ale stále obchodní zástupce dělá vše po staru. Což je teda přijít na tu prodejnu, zkontrolovat ji, musí to zboží objednat, musí představit novinky, akce, prostě udělat klasickou objednávku, to zboží, pokud tam je v zásobě, dorovnat, doplnit. Nestačí, aby disponoval prodejními dovednostmi, musí také umět strategicky myslet a velice firmy sledují také postoje těch obchodních zástupců a jejich motivaci. Obchodák musí mít v dnešní době opravdu dobré vztahy s těma zákazníkama, musí dělat kvalitní servis, protože v momentě, kdy máte na té prodejně mraky dodavatelů, spoustu zboží, spoustu výrobků, ne všechno se vám samozřejmě na tu prodejnu vejde a vyhrává ten, kdo dává lepší servis, kdo má s těma vedoucíma lepší vztahy, tak to prostě je.